O krabu, který si hrál s mořem. Před prastarými a pradávnými časy byla, miláčkové moji, doba prvopočátku. To bylo ve dne, kdy nejstarší čaroděj vše připravoval. Stvořil nejdříve zemi, pak stvořil moře a pak nařídil tvorům, aby přišli a hráli si. I ptala se zvířata, nač si máme hrát, o nejstarší čaroději? A on řekl, ukáži vám. Vzal slona, všechno slonstvo, jež tu bylo, a řekl, hrej si na slona. A všechno slonstvo, které tu bylo, si hrálo. Vzal bobra, všechno bobrovstvo, které tu bylo, a řekl, hrej si na bobra. A všechno bobrovstvo, které tu bylo, si hrálo. Vzal krávu, všechno kravstvo, které tu bylo, a řekl, hrej si na krávu. A všechno kravstvo, které tu bylo, si hrálo. Vzal želvu, všechno želvstvo, které tu bylo, a řekl, hrej si na želvu. A všechno želvstvo, jak tu bylo, si hrálo. Vzal zvířata, ptáky i ryby po pořadě a řekl jim, nač si mají hrát. Ale k večeru, kdy lidé i zvířata jsou znavení, přišel člověk s malou dceruškou, ano, s milovanou malou dceruškou, která mu seděla na zádech, a řekl, co je to za hru, nejstarší čaroděj? A nejstarší čaroděj mu pověděl, to, synu Adamův, je hra prvopočátku, ale ty jsi příliš moudrý pro tuto hru. I uklonil se mu člověk a řekl, ano, jsem příliš moudrý pro tuto hru, ale učiň, aby mne všechna zvířata poslouchala. Zatímco ti dva spolu hovořili, odkradl se krab Pau Ama, který měl přijít ve hře na řadu stranou, a sestoupiv do moře, si řekl, budu si hrát sám svou vlastní hru v hlubinách vody a nebudu nikdy poslouchat tohoto syna Adamova. Nikdo ho neviděl odcházet, kromě malého děvčátka, které sedělo člověku na zádech, a hra pokračovala, a že žádné zvíře nezůstalo bez rozkazů. Nejstarší čaroděj si setřel jemný prach s rukou a šel se podívat do světa, jak si zvířata hrají. Šel na sever, miláčkové moji, a našel všechno slonstvo, které tu bylo, jak ryje, choboty a šlape nohama po krásné nové čisté půdě, kterou pro ně připravil. Kůn, ptalo se slonstvo, které tu bylo, což znamenalo, je to dobře? Pajach kun, řekl nejstarší čaroděj, což znamenalo docela dobře. A dýchl na ohromné kopce a kusy země, které všechno slonstvo vyhrabalo, a bylo z nich vysoké pohoří himálajské. Můžete si ho najít na mapě. Šel na východ a našel všechno kravstvo, které tu bylo, jak se pase na poli, které mu připravil. Olízalo jazykem najednou celý les a sežravši ho, usedlo, aby přežvikovalo. Kun, ptalo se všechno kravstvo, které tu bylo. Pajach kun, řekl nejstarší čaroděj, a dýchl na holý kus země, kde krávy žraly, a na místo, kde usedli. I byla z jednoho velká indická poušť a z druhého poušť Sahara. Můžete si je najít na mapě. Šel na západ a našel všechno bobrovstvo, které tu bylo, jak staví hráze přes ústí širokých řek, které pro ně připravil. Kun, ptalo se všechno bobrovstvo, které tu bylo. Pajach kun, řekl nejstarší čaroděj, a dýchl na poražené stromy a na tiché vody, a vytvořili se močálovité stepy na Floridě. Můžete si je najít na mapě. Pak šel na jih
a našel všechno želvstvo, které tu bylo, jak hrabe v písku, který byl pro ně připravený. Písek s kamením vířili vzduchem a padali daleko do moře. Kun? Ptal se všechno želvstvo, které tu bylo. Pajach kun, řekl nejstarší čaroděj, a dýchl na písek a kamení tam, kde dopadli do moře. A byly tu nejkrásnější ostrovy Borneo, Celebes, Sumatra, Java a ostatní z Malajského jsou ostroví. I ty si můžete najít na mapě. Po nějaké době se setkal nejstarší čaroděj na březích řeky Perak s člověkem a řekl: Hoj, synu Adamův, poslouchají tě zvířata? Ano, řekl člověk. Poslouchá tě celá země? Ano, řekl člověk. Poslouchá tě celé moře? Ne, řekl člověk. Jednou za den a jednou za noc běží moře nahoru do řeky Perak a žene sladkou vodu zpět do lesa, takže mi zmáčí dům. Jednou za den a jednou za noc běží zas dolů po řece a bere všechnu vodu sebou, takže nezůstane nic než bahno a moje kocápka se převrhne. Je to hra, kterou si mu uložil hrát? Ne, pravil nejstarší čaroděj. To je nová a ošklivá hra. Hleď, řekl člověk, a zatímco mluvil, ubíralo se veliké moře vzhůru do ústí řeky Perak a tlačilo řeku zpět, až zaplavila všechny černé lesy na míle a míle kolem a zatopila dům člověka. To je zlé? Spust kocápku na vodu, vypátráme, kdo si to hraje s mořem, pravil nejstarší čaroděj. Vstoupili do kocápky a malá dceruška šla s nimi. Člověk vzal svůj krys, zakřivenou vlnitou dýku, s čepelem jako plamenem a vypluli na řeku Perak. Tu se jalo moře couvat a couvat a kocápka byla vysáta z ústí řeky Perak a plula kolem Selangoru, Malaky, Singapuru a dál až k ostrovu Bintangu, jako by ji někdo táhl na provaze. I vstal nejstarší čaroděj a zvolal: Hoj, zvířata, ptáci a ryby, které jsem vzal do rukou při prvopočátku a učil vás hře, jakou si máte hrát, kdo z vás si hraje s mořem? I zvolala všechna zvířata, ptáci i ryby najednou. Nejstarší čaroděj, hrajme hry, které si nás naučil, abychom si hráli my i děti našich dětí. Ale nikdo z nás si nehraje s mořem. Tom vyšel nad vodami měsíc, velký a plný, a nejstarší čaroděj pravil k hrbatému starci, který sedí na měsíci a splétá vlasec pro undici, na kterou doufá, že jednou chytí svět. Hoj, rybáři z měsíce, to ty si hraješ s mořem? Ne, řekl rybář, splétám vlasec pro undici, na kterou někdy chytím svět, ale nehraji si s mořem. A dál splétal undici. Ale na měsíci bydlí také krysa, která starému rybáři vždy rozhlodá vlasec, i když ho sebepevněji splete. A nejstarší čaroděj na ní zavolal: Hoj, kryso z měsíce, to ty si hraješ s mořem? Krysa odpověděla: Mám dost co dělat, abych rozkousala vlasec, který splétá starý rybář. Nehraje si s mořem. A hlodala dále na vlasci. Tu pozdvihlo malé děvčátko, lidská dceruška, něžné hnědé ručky s krásnými náramky z bílých lastur a řeklo: O, nejstarší čaroděj, tehdy na prvopočátku, když můj otec s tebou hovořil a já mu seděla na zádech, zatímco se zvířata učila hrám, odkradlo se jedno zvíře nespůsobně do moře dřív, než si je mohl naučit jeho hře. I řekl nejstarší čaroděj, jak moudré jsou děti, které vidí a mlčí. Jak vypadalo to zvíře? A dceruška pravila, bylo kulaté a bylo ploché, oči
mu rostly na stopkách a chodilo stranou takhle a bylo na zádech pokryto silným krunýřem. Zvolal nejstarší čaroděj. Jak moudré jsou děti, které mluví pravdu. Teď vím, kam odešel Pau Ama. Podejte mi veslo. Vzal veslo, ale nebylo zapotřebí veslovat, neboť voda ubíhala neustále kolem ostrovu, až se dostali na místo zvané Pusat Tasek, srdce moře, kde je velká prohlubeň, jež vede k srdci světa a v té prohlubině roste zázračný strom Pauch Yangi, který nese kouzelné ořechy blížence. Tu ponořil nejstarší čaroděj ruku až po rameno do hluboké teplé vody a pod kořeny zázračného stromu nahmatal široký hřbet kraba Pau Ami. A Pau Ama se potopil při tom doteku a celé moře vystoupilo, jako se zdvíhá voda v nádobě, když do ní ponoříme ruku. Aha, řekl nejstarší čaroděj, teď už vím, kdo si hrál s mořem. A zvolal, co tam děláš, Pau Amo? A Pau Ama odpověděl z hlubin. Jednou za den a jednou za noc si vycházím hledat potravu. Jednou za den a jednou za noc se vracím. Nech mne na pokoji. I řekl nejstarší čaroděj. Slyš, Pau Amo, vždy, když vystoupíš ze své skrýše, natekou vody moře do Pusat Taseku. A všechna pobřeží všech ostrovů zůstanou holá a malé rybičky lekají. A Rádžovi Mojangu Kabanovi, králi slonů, se nohy zamažou blátem. Pokaždé, když se vrátíš a usedneš zpět do Pusat Taseku, vystoupí vody a polovina malých ostrůvků se zatopí a dům člověka je zaplaven a tlama Rádže Abduláha, krále krokodýlů, se naplní slanou vodou. Pau Ama se tam hluboko dole zasmál a řekl. Nevěděl jsem, že jsem tak důležitý. Budu příště vycházet 7x za den a vody se nikdy neutiší. Nejstarší čaroděj přísně řekl. Nedovolím, abys nadále hrál hru, kterou si chtěl hrát, Pau Amo, protože si mi utekl na prvopočátku. Ale jestli se nebojíš, pojď nahoru a promluvíme si o tom. Nebojím se, řekl Pau Ama a vynořil se v záři měsíce na mořský povrch. Nikdo nebyl na světě tak velký jako Pau Ama, neboť to byl král, krab všech krabů. Nikoliv obyčejný krab, ale král krab. Jednou stranou svého ohromného krunýře se dotýkal pobřeží Saravaku, druhou se dotýkal pobřeží Pahangu a byl větší než kouř 3 sopek. Jak se dral vzhůru větvemi zázračného stromu, utrhl jeden z velkých plodů blíženců, kouzelných ořechů s dvojím jádrem, pomocí kterých mohou lidé omládnout. A malá lidská dceruška ořech uviděla, jak se houpe na vodě nedaleko kocápky. Táhla ho do ní a jala se z něho malými zlatými nůžkami vylupovat měkká očka. Učiň nějaké kouzlo, Pau Amo, pravil nejstarší čaroděj, ať vidíme, že jsi v skutku mocný. Pau Ama kroutil očima a hýbal nohama, ale dovedl jen rozbouřit moře. Protože ač byl král krab, nebyl přece víc než krab. Nejstarší čaroděj se smál. Nejsi přece jen tak mocný, Pau Amo, pravil. Teď dovol, abych to zkusil já. A začaroval trochu levou rukou. Jen tak luskl malíčkem levé ruky. A ejhle, a vy jste, miláčkové moji. Pau Amu v tvrdý tmavozelený krunýř z něho spadl. Jako padá z kořápka z kokosového ořechu. A Pau Ama zůstal celý měkký. Tak měkký, jako jsou malí ráčkové, které občas naleznete na pobřeží.
Miláčkové. Skutečně jsi velice mocný, smál se nejstarší čaroděj. Mám poprosit člověka, aby tě přeřízl svým krysem? A nebo mám poslat pro Rádžu Mojanga Kapana, krále slonu, aby tě probodl kli? Či mám zavolat Rádžu Abduláha, krále krokodýlu, aby tě rozkousal? I řekl Pau Ama, stydím se, vrát mi můj tvrdý krunýř a dovol mi, abych se vrátil do Pusat Taseku a já vyjdu jen jednou za den a jednou za noc, abych si našel potravu. Nejstarší čaroděj řekl, ne, Pau Amo, nevrátím ti krunýř, protože by se stal ještě větší, pyšnější a silnější. A třeba bys zapomněl na svůj slib a hrál si znovu. Tu? Pravil Pau Ama. Co mám dělat? Jsem tak velký, že se mohu skrýt jedině v Pusat Taseku. A když půjdu jinam, tak jsem nyní měkký. Sežerou mne žraloci a tuleni. A půjdu-li do Pusat Taseku, tak jsem nyní měkký. Budu tam sice v bezpečí, ale nemohl bych si nikdy vyjít za potravou. A tak bych zahynul. Hýbal přitom nohama a naříkal. Slyš, Pau Amo, pravil nejstarší čaroděj, nedovolím ti hrát hru, kterou si chtěl hrát, protože si mi unikl na prvopočátku. Ale chceš-li? Vyhradím ti, kde jaký kámen, kde jakou díru a kde jaký chomáč chaluch ve všech mořích. Proměním je navždy v Pusat Taseky pro bezpečí tvé i tvých dětí. I řekl Pau Ama, to je hezké, ale přece jen bych se tím nerad spokojil. Hleď, zde je člověk, který s tebou hovořil na prvopočátku. Kdyby on neodvrátil tvou pozornost, neby neomrzelo čekání, neutekl bych ti a nic by se nestalo. Co on pro mne udělá? A člověk řekl, sešli, vykouzlím, že se ti stanou domovem hlubiny vod i suchá země, tobě i tvým dětem. Takže se budete moct skrývat na zemi i v moři, řekl Pau Ama. Ani to se mi nezdá. Hleď, zde je to děvče, které mne tehdy na prvopočátku vidělo utíkat. Kdyby byla promluvila, byl by mne nejstarší čaroděj zavolal zpět a všechno by se odehrálo jinak. Co ona pro mne udělá? A malá holčička řekla, velice dobrý ořech, který te tím. Jestli budu kouzlit a dám ti tyto ostré a silné nůžky, takže když vylezeš z moře na zemi, budeš moct ty i tvoje děti jíst po celý den takovéto kokosové ořechy. Nebo si můžeš nůžkami, které budou jen tvé, vyhrabat Pusat Tasek, když nebude poblíž kamení nebo díra. A bude-li země příliš tvrdá, můžeš pomocí těchto nůžek vylézt na strom, řekl Pau Ama. Ani to se mi nezamlouvá, neboť jak jsem měkký, nebyly by mi tyto dary nic platné. Vrať mi krunýř, o nejstarší čaroději, a budu hrát tvoji hru. A nejstarší čaroděj odpověděl, vrátím ti ho, Pau Amo, na 11 měsíců v roce, ale 12. měsíc každého roku změkne opět, aby tobě a všem tvým dětem připomněl, že umím čarovat, aby tě udržel v pokoře, Pau Amo. Vím, že se staneš příliš smělým, když budeš umět běhat pod vodou i na zemi. Staneš se příliš žravým, když budeš umět lézt na stromy, louskat ořechy a hrabat díry svými nůžkami, Pau Amo. Pau Ama se na chvíli zamyslel a řekl, rozhodl jsem se a přijímám všechny dary. Tu začal nejstarší čaroděj čarovat pravou rukou, všemi 5 prsty pravé ruky. A hle, miláčkové, Pau Ama se rychle stával menším a ještě menším, až konečně plaval ve vodě podél kocápky jen malý zelený ráček, volající slabonkým hláskem. Dej mi nůžky. A malá dceruška ho vzala na dlaň, malé hnědé ručky, posadila ho na dno kocápky a dala mu nůžky.
a on jim hýbal v malých chapadlech, otvíral je a zavíral a klapal jimi. Řekl, mohu loupat kořápky a mohu jíst ořechy, mohu hrabat díry, mohu lézt na stromy, mohu dýchat na suchu a najdu bezpečný pusat tasek pod každým kamenem. Nevěděl jsem, že jsem tak mocný. Kun, je to tak dobře? Pajach kun, řekl nejstarší čaroděj a smál se a dal mu své požehnání. Malý Pau Ama se pak přehoupl přes okraj kocápky do vody. Byl tak malinký, že by se mohl schovat do stínu suchého listu na zemi nebo do prázdné lastury na dně moře. Je to tak dobře? Zeptal se nejstarší čaroděj. Ano, řekl člověk, ale teď se musíme vrátit do Perak a těžko se nám bude veslovat. Kdybychom byli počkali, až by se byl Pau Ama vyšlý z pusat paseku vrátil domů, byla by nás tam voda sama donesla. Jsi líný, pravil nejstarší čaroděj, a tak budou i tvoje děti líné. Budou nejlínějším národem celého světa. Bude se jim říkat Malajci, líný lid. A natáhl prst k měsíci a řekl, o, rybáři, zde tento člověk je příliš líný, aby vesloval domů. Odtáhni mu kocápku domů na své udici, rybáři. Ne, pravil člověk, mám-li být líný po celý svůj věk, ať za mne navždy dvakrát denně pracuje moře. To mi ušetří veslování. Nejstarší čaroděj se zasmál a řekl, pajach kun, dobře tak. A krysa na měsíci přestala hryzat udici. A rybář spustil udici dolů, až se dotkla moře a táhl ji hlubokým mořem kolem ostrova Bintangu, kolem Singapur, kolem Malaky, kolem Selangolu, až kocápka opět zatočila do ústí řeky Perak. Kun, ptal se rybář z měsíce. Pajach kun, řekl nejstarší čaroděj. Hleď, abys i nadále táhl moře dvakrát během dne a dvakrát během noci, tak, aby si maleští rybáři ušetřili veslování. Ale dej dobrý pozor, abys netáhl příliš silně. Nebo bych tě začaroval, jak jsem začaroval Pau Ama. Pak odpluli všichni po řece Perak a šli spát, miláčkové. Ale vy mne teď pozorně poslouchejte. Od onoho dne až po dnes táhne měsíc vždy moře nahoru i dolů a způsobuje tak to, co nazýváme přílivem a odlivem. Někdy zatáhne rybář příliš silně a pak přijde velký příliv a někdy zatáhne příliš slabě a máme pak takzvaný nízký příliv, ale skoro vždycky dává pozor. Je pozorný z obavy před nejstarším čarodějem. A Pau Ama, když jdete po mořském břehu, vidíte, jak si děťátka Pau Amy dělají malé pusat taseky pod každým kamenem a pod každou rostlinkou na písčině. Můžete je vidět, jak hýbají nůžkami a v některých krajinách světa žijí opravdu i na suché zemi a lezou na palmy, a jedí kokosové ořechy, právě jak slibovala holčička. Ale jednou za rok musí všichni Pau Amové schazovat svůj tvrdý krunýř a být měkkými, aby si připomněli, co jim mohl nejstarší čaroděj udělat. A není správné zabíjet nebo honit Pau Amova děťátka jenom proto, že byl starý Pau Ama před dávnými časy hloupě hrubý. Ach ano. A Pau Amova děťátka nemají ráda, když je někdo vytahuje z jejich malých pusat taseků a nosí domů ve skleničkách od zavařeniny. Proto vás štípají svými nůžkami. A dobře vám tak.